Ahoj, děti! Podíváme se na kapitolu 9, strana 6, cvičení 1. Přečteme si zadání. Napiš a spočítej. Co budeme psát? Budeme psát tyto příklady. Budeme je opisovat sem do těch linek, jako kdybychom psali do sešitu. První příklad: 2 plus 6. 2 druhé pomocné lince plus. 6 rovná se 8. Žádné číslo není vyšší než druhá pomocná linka. Znamenka jsou na první pomocné lince. Myslím, že se mě to obsání povedlo, tak zkusím ještě něco z druhého sloupečku. 9 minus 7. Rovná se dvě. Tak opět čísla k druhé pomocné lince, znamenka na první pomocné lince. A teďka schválně zkontrolujeme. Držíte tušky nebo pera ve třech prstech? Ha? Sedíte rovně, máte opřené nohy? Tak to trošku srovnejte a pokračujte v opisování a vypočítávání.